Děkuji vám za to, že jste si zvolili moji sešnu na téma Rozvěřte data s Power Pivotem. Moje jméno je Jiří Neural a jsem lektorem v GOPASu a konzultantem společnosti BI Experts, jak vám už říkal kolega Ševeček, tady jsou nějaké kontakty. S tím, že bychom se měli seznámit s tím, co to Power Pivot je, mě by zajímalo, kdo už s Power Pivotem třeba má nějakou předchozí zkušenost, jestli už od toho něco čekáte, nebo kdo vůbec neví. Takže mohli byste se prosím přihlásit, kdo jste ho už třeba viděli, alespoň náznakově. Dobře. S tím, že jak už tady zmínil kolega Kamil Juřík, tak Power Pivot se dá integrovat i se SharePointem, nicméně jedná se o doplněk analytických služeb SQL Serveru 2008 R2 pro Microsoft Office Excel 2010, s tím, že integrace tam je, ale se SharePointem, ale já se budu zaměřovat hlavně na tu část toho Excelu. Skládá se ze záložky Power Pivot na pásu karet, tam byste ho našli, a také z okna Power Pivot. Já vám to budu rovnou ukazovat, pokud mi to ruce dovolí, v jedné ruce mikrofon, v druhé myš. Takže otevřu Excel 2010 a na záložce Power Pivot jsou nějaké možnosti otevření Power Pivot okna, a vytvoření měřítek a dalších položek a potom teda okno Power Pivot. Mám to všechno v anglickém prostředí, abych tomu rozuměl, a samozřejmě dá se nastavit jazyková mutace podle vašeho prostředí, vašeho Officeu. Jaké jsou výhody Power Pivotu? Jedná se teda o přinesení vlastně business intelligence na desktopové počítače, s tím, že analýza probíhá přímo v operační paměti, takže odpadají takové ty omezení, jako je omezení počtu řádků v Excelu, byla tam nějaká limitní hranice 1 048 000 řádků. Tady můžete klidně, pokud vám to váš počítač dovolí, analyzovat 8 milionů řádků a víc, však těch 8 milionů uvidíte potom v nějaké demo ukázce. Na rozdíl od toho, jak funguje Excel, analyzovat data z různých zdrojů, a ty data tak se dají uložit uvnitř sešitu a dále přenášet, takže dá se to použít i pokud je uživatel online, offline, tak může data analyzovat. A s tím, že pro ty analýzy bude využívat známé vlastnosti Excelu, jako jsou kontingenční tabulky, kontingenční grafy. Vzhledem k tomu, že všechno probíhá v operační paměti, tak jedná se o kalkulace a Power Pivot využívá takzvané Data Analysis Expressions pro vazby mezi daty jako v databázi a vytváření kalkulovaných sloupců a měřítek. Dají se tam agregovat miliony záznamů. A z jakých datových zdrojů teda můžete data do Power Pivotu slučovat? A jsou to databáze, ať už Microsoftu, SQL Server, případně Access, tak i databáze třetích stran, jako je třeba Oracleová databáze, IBM DB2, Teradata, Informix a Sybase. Dají se tam načítat data třeba z reporting services, i z neročních zdrojů, jako jsou textové soubory, Excelové soubory, a je možné načítat data i z datových kostek analysis services. Takže načtení dat z databáze můžeme provádět dvěma způsobama, buď to výběrem tabulek, a ty data můžeme přímo vyfiltrovat, buď to z toho vynechat některé sloupečky, případně omezit počet řádků, které bychom chtěli načíst, a nebo SQL dotazem, a pokud by se jednalo o analytickou databázi OLAP, tak MDX dotazem. To bych vám hnedka ukázal. A když tady teda otevřu Power Pivot okno, v novém Excelovém sešitu, tak mám tady možnosti načíst data z databáze, začnu třeba SQL serverem. A název počítače, mám to všechno na lokále, tak vystačí tečka. A název databáze, a mohl bych si tady vybrat třeba nějaké konto, sorry, data warehouse. V dalším kroku, tak tady je právě ta možnost buď to napsat dotaz, nebo specifikovat tabulky. A v dalším kroku načte mi to seznam, bohužel chybí tady takovéto okýnko na roztažení přes celou obrazovku a ani dvojklik nefunguje na lištu. Takže i když nejsem třeba úplně familiární se schématem toho datového skladu, ze kterého budu načítat, tak bych mohl vybrat jenom jednu tabulku, tabulku faktovou, a Power Pivot sám za mě zjistí tabulky propojené
z relačních vztahů. Takže všechno si načte a já to potom můžu omezit jenom na data, která mě zajímají. Třeba pokud bych chtěl omezit produkty, tak vyberu dimenzi product, mám tady tlačítko preview and filter. Tady zase chybí tlačítko na maximalizaci, bohužel. Zase, jak zmiňoval kolega Juřík, alespoň bude co dělat v příštích verzích. No a můžu omezovat, buď to teda, že z toho vyhodím úplně nějaký sloupeček, třeba product label zruším, a můžu omezit počet záznamů. Když bych tady vzal třeba název barvy, tak vybrat jenom barvy, které mě zajímají. Případně použít rozšířené textové filtry. Že růžovou z toho vyhodím třeba. Načtu, po tom, co jsem vyfiltroval všechny data, tak dám akorát dokončit, finish. A začne procesovat, vidíte, 4 řádky z jedné dimenze, 28 z druhé. Fakt sales, to je relativně velká, tam je asi 3 miliony záznamů, tak to bude chviličku trvat. A nicméně ta práce, pokud jsou data načtená, tak probíhá relativně svižně. Takže a necháme chvíli chroustat, já si tady zatím nachystám dotaz, který potom použiju z dalšího zdroje, který tady mám předpřipravený. Tak už máme 1,5 milionu řádku načtených. Se mě líbí na těch demách, že se to dá takhle pěkně natáhnout. To? A teď ty data budou uložené, jakože pokud bych uložil soubor Excelový, tak bude součástí ty data načtená toho Excelového souboru, ale nebudou vidět, pokud vlastně já se nepřepnu do toho okna Power Pivotu. A ten soubor, tady ten jsem zatím neuložil, ale mám tady nachystaný na další demo ukázku třeba soubor, který má 430 MB a s tím, že tam jsou faktové tabulky a jednak ta fakt sales, kde jsou 3 miliony záznamů a jednak tam jsou ještě kvóty, které mají 8 milionů záznamů, tak potom to může narůst takovouhle velikost a dá se to procházet, jak za chvilku vlastně uvidíme. Teď by už mě to dočítání mohlo skončit za chvíli, už to skoro je. A s tím, že potom ještě ty data připraví a vlastně z nich udělá analytickou kostku, která se potom bude dát procházet pomocí těch kontingenčních tabulek, kontingenčních grafů a využívat nové prvky Officeu, jako byly slicers, které jste viděli na té první přednášce. Takže data jsou připraveny, můžu tady zavřít okno a vidíte, že potom každá vlastně ta tabulka, která byla použita ze zdroje, tak se chová jako samostatná záložka, samostatný list, ale nejsou to samostatné listy. Nemám tady možnost připisovat nějaké nové záznamy, to tady nejde. Můžu teda přidávat sloupečky a vytvářet nové kalkulované sloupce pomocí Data Analysis Expressions. Uvidíte později. Mezi těma tabulkama načtenýma, tak se tam i vytvořily automaticky vazby, relationshipy. Takže to by byl jeden zdroj. Můžu slučovat, jak jsem říkal, data z různých zdrojů, tak tady ukážu ještě Access. Databáze, tady musím najít soubor Accessový, který bych chtěl otevřít. Mám tady zase na to nachystanou databázi a v dalším kroku bych mohl třeba napsat dotaz, aby jsme se podívali. A asi lepší ten dotaz napsat někde jinde a semka potom jenom překopírovat přes chránku. Vložím a zvaliduju, jestli je správně. A dokončím, zase naprocesuje data. Tak a další věc. Kdybych chtěl načíst analytická data třeba z analytických služeb, analysis services, zase připojím se k lokálnímu serveru a název databáze. A vyberu si AdventureWorks Data Warehouse, možná jste ho někde viděli. A v dalším kroku můžu napsat MDX dotaz a ale pro lidi, kteří nikdy nefungovali na analytických databázích a nepsali MDX dotazy, tak tady mají designér. Takže můžu zase jenom naklikat, která měřítka chci použít. A jen co se rozhodne otevřít designér. No, takže tady vidím vlastně analytickou databázi AdventureWorks, kde jsou použitá nějaká měřítka,
a jsou tam nějaké dimenze a v dimenzích tak jsou data uspořádaná a tradičně do hierarchie pro procházení, takže třeba vyberu si tady datum, kalendář a kalendář normální roční a potom k tomu přidám ještě nějaké měřítko. Třeba prodeje přes internet, sales amount, natáhnu, načte data, potvrdím, dokončím. Takže to by byly způsoby, jak se dají načítat data do Power Pivotu ze zdrojů databázových. Můžeme se podívat i, jak se dají načítat data ze zdrojů nerelačních, jako je třeba ten Excel, to by bylo from other sources, můžu tady vybrat, tady vidíte seznam veškerých zdrojů, které můžete vlastně použít. Takže jsou to ty věci, které jsem vám zmiňoval, a dole bych narazil na Excel, případně textový soubor. Excelový soubor vyberu, a zeptá se mě, kde leží. A dokončím. A můžu se podívat, jestli vůbec na jednotlivých listech nějaká data mám. Pokud ano, tak si zatrhnu zatržítko a tabulku tam načtu. Takže to je jeden způsob, jak načítat data z Excelu. A další způsob tak je, že vlastně otevřete soubor. A nakopírujete to jenom přes schránku. I vložení přes schránku, tak je možný způsob zadávání dat do Power Pivotu. Přepnu se do Power Pivot Window, mám tady paste, s tím, že mě z toho vytvoří novou tabulku. A pokud tam už taková tabulka existuje, tak máte tam možnosti paste append, paste replace. A pro přidání nových dat, případně pro nahrazení stávajících dat. A můžu tady... jsem si to zavřel omylem. Jsem se unáhlil. A další způsob ještě tak je vytvoření nalinkované tabulky. Pokud to mám tabulku nalinkovanou v sešitu toho okna dokumentu pro Power Pivot, tak můžu, je tady tlačítko Create Link Table, tím mě to vlastně přenese do Power Pivotu jako tabulku novou. A já, když budu potom měnit ty data v tom Excelovém listu, třeba GB na UK, tak se mi to potom promítne takřka v reálném čase i do toho okna, toho Power Pivotu. Pokud jsem to neudělal ve špatném okně. Začínám tady mě těch okně nějak moc. Jo, takže už se to promítlo. OK. Takže mezi těma... pojďme se podívat dál. To bylo teda načítání dat. Ty načtená data tak se dají potom zpětně ještě upravit, dají se vytvářet nové tabulky, to jste viděli teď. Můžu taky stávající tabulky odstraňovat, přeměnovávat, přejmenovávat stávající sloupce, nastavovat datové typy, filtrovat, řadit. Takže v tom Power Pivotu, pokud se chci zbavit nějaké tabulky, pravit tlačítko Delete, podobně jako vlastně v Excelu. Šup je pryč a přejmenování funguje zase stejně. Tím, že ale tady smažete ten list, tak vzhledem k tomu, že on si tam vytvořil nějakou multidimenzionální strukturu, tak smaže nejenom ty data, ale smaže i veškerá měřítka, případně prvky dimenzí z té dané, takže upravuje se celá analytická kostka v ten jeden čas. Proto to smazání jednoho listu tady trvalo jakože delší dobu. Přejmenování, klasický dvojklik na list, přejmenuju. U toho přejmenování zase musím myslet, že pokud na to navazuje nějaký výpočet v Data Analysis Expressions, tak musím uspůsobit i ty navázané výpočty na název té dané tabulky. No a filtrování řazení tady funguje tak jako během té fáze Preview and Filter. S tím, že tady mám teda ještě tlačítko seřadit od A do Z a od Z po A. A co tam je celkem důležitá věc je, že teda na rozdíl od toho Excelu tam jdou vytvářet vazby mezi tabulkama. Proč vlastně? Jedna, která byste šetřili místo, podobně jako v databázi, aby jsme odbourali nějakou nadbytečnost dat. Jednak, aby jsme mohli filtrovat data z nějaké tabulky velké, jako je třeba ta faktová, na základě tabulky jiné, jako je nějaká tabulka menší dimenzionální. A můžeme se podívat, kde ty existující vztahy načtete.
Takže když bych se podíval na záložku design, tak je tady manage relationships. A je to tady teda na úrovni ne designeru grafického, ale musíte vidět, co propojujete s čím. Mám tady vidět, že třeba tabulka fact sales je propojená na dimenzi datum přes nějaký klíč datumový. Co by mě způsobilo, kdyby tam ta vazba nebyla? Kdyby jsem vytvořil, malinko předběhnu, kontingenční tabulku jako formu reportu. Tak v téhle fázi, když by jsem zkusil procházet data podle roku s tou faktovou tabulkou a její prodeje, tak pokud tam ta vazba není, tak mě to bude hlásit vlastně celkovou sumu přes všechny řádky a i ten Power BI od vás přímo upozorní, že tam ten vztah není. Relationship may be needed. Takže můžete buď to, pokud to bude trochu možné, porovnává to na základě názvů, na základě jmén, tak ho můžete nechat to vytvořit automaticky. No a nebo byste mohli ten vztah vytvořit manuálně. V okně Power Pivotu se provázané sloupce zobrazují. Když se podíváte tady třeba na to datum, je tam taková ikonka s lupou. To tady zkusím přiblížit. Málo ruk. Ne, to se úplně nepovedlo. Ikonka s lupou na to, když namířím myškou, jak se mě zobrazí přes který sloupec, do které jiné tabulky, to je navázané. A pokud by tam ten vztah nebyl, ještě jednou ho zruším, aby jsem ukázal to manuální vytvoření. Tak musíte mě teda alespoň povědomí o tom, co chcete spojovat s čím. Pokud byste omylem vytvářeli vazbu M1 ku N a vytvářeli byste to ze špatné, z opačné strany, tak on vás sám upozorní. Informačním okýnkem. Ano, teď jsem to dal správně. Takže obráceně. Dim date, date key bych propojoval na fakt sales. Date key, tak vidíte, tady mě ukáže. Relationship jste nastavili obráceně, ale já si to přehodím, vám povídám. Takže stejně vytvoříme vztah a bude hotovo. Takže to jsme si ukázali, vytváření vztahů. A funguje to potom podobně jako v databázi. No a jaké tam existují typy reportů? A jsou to kontingenční tabulky, kontingenční grafy a takové ty položky, na které jsou uživatelé normálně zvyklí pro procházení dat a s tím, že tam se dá využívat nový prvek, takzvané slicers a dopočítávat nové věci pomocí data analysis expressions. Já si na to tady otevřu ten velký soubor, tohle tady zavřu bez uložení. A ten, co má teda těch 430 MB, aby jsme si to ukázali na nějakých pořádných datech. Takže vidíte, Excel sám o sobě se otevřel relativně rychle. A Power Pivot okno bude trvat trošičku delší dobu, ale ne zase tak moc. Dá se nainstalovat 32-bitový Power Pivot do 32-bitového Officeu. Já mám 64-bitový systém, tak používám 64-bitovou verzi. Takže abych ukázal, co se mi tady načetlo, tak mám tady dvě faktové tabulky, fakta prodejů a fakta a kvót na prodeje. Když se podíváte dolů, tak zjistíte, že třeba ta jedna faktová tabulka, že má tady nějaký 8 milionů řádků.
a přes které my tady budeme schopni agregovat data. A fakt sales, tak tady jsou v úvozovkách jenom 4 miliony. A všechno to jde teda procházet pomocí kontingenčních tabulek. A mám tady možnost vytvoření nového reportu a na té záložce Home v okně Power Pivotu a můžu vytvářet několik položek za nás s tím, že ty datové položky, ty reporty budou datově nezávislé. Můžu vytvořit jednu samostatnou kontingenční tabulku, samostatný kontingenční graf a potom nezávislý na sobě graf a tabulku, dva grafy horizontálně, vertikálně, čtyři grafy a nějakou rozbitou pivotovou tabulku. Takže tady si zvolím třeba pro tu demonstraci, tak aby jsem tam měl graf a tabulku. Vidíte, že potom to samotné procházení dat, že mě přeplo do Excelu jako takového. Můžu vytvořit nový list pro procházení, pro vytvoření reportu. A je tady celkem povědomé okno pro procházení kontingenčních tabulek s tím, že tady přibývají teda slicers vertikální a slicers horizontální. Potom můžu schválně zkusit přepnout ten jazyk, jak se to teda jmenuje česky, případně slovensky. Bude zajímavá informace. A já si to nechávám tak, abych tomu rozuměl anglicky. Takže kdybych chtěl třeba zagregovat veškeré prodeje z tabulky Fact Sales, je tady měřítko, které se jmenuje Sales Amount. A jen co ho najdu, Sales Amount, zatrhnu. A v tuhle chvíli, tak vidíte, že mě tady zagregoval, a to jsou ty 4 miliony záznamů. A celkem mu to ani netrvalo. A další, co tam můžu použít, tak třeba z těch Fact Sales Quota můžu vybrat, tady mám navíc, to smažu, a vyberu, je tady Sales Amount Quota, takže agregace přes 8 milionů záznamů, a zase jenom zatrhl jsem za tržitku a celkem okamžitě se mě to tam provede, a s tím, že tady ty čísla jsou hrozně nečitelná, takže můžete si tady použít normální formátování, jako kdybyste prováděli třeba v holém Excelu. Přes pravý tlačítko mám tady Value Field Settings. Můžu si zvolit číselný formát. A zvolil bych si nějaký vlastní, protože se jedná o vysoká čísla řádově v milionech, v miliardách, tak nemá smysl, abych si to tam zobrazoval na nějaké drobné. Takže ty zástupné symboly Visual Basicu by byly 0 pro povinnou číslici, takže kdybych to chtěl třeba na miliony a další dvě místa, tak bych to napsal 0 čárka 0 0 a potom, když zmačknu jeden mezerník a tady za to mezerník je oddělovač řádu, tak mě to vlastně podělí tisícem a druhý mezerník a dostanu to na ty miliony. A když bych chtěl ty řády ještě oddělovat, aby to bylo čitelnější, tak tady můžu použít křížek, mezera, křížek, křížek. A takhle by se měl teda vlastně zobrazené to stejné číslo v milionech s tím, že asi by bylo lépe poznat, o co se jedná. Já si to skopíruji ještě pro to druhé měřítko. Takže potvrdím, potvrdím a tady nastavím stejný formát, Value Field Settings, Number Format, Custom. A kdybych jsem si chtěl tady ty prodeje a kvóty prohlížet v nějaké časové hierarchii, a mám tady dimenzi date a můžu si natáhnout kalendářní rok třeba na popisek řádků. Vidím to v jednotlivých letech a můžu si tam natáhnout ještě třeba čtvrtletí calendar quarter pod ten rok a vidím to zobrazené na větší detail. A vidíte, že ten kontingenční graf a pivot chart, takže je datově nezávislý. A že pro něj mám tady samostatnou možnost a dostat tam a nějaké další položky, takže já si vyberu ten graf, ještě aby jsme alespoň viděli něco u něj, tak budu porovnávat a prodeje, Fact Sales a Sales Amount v jednotlivých letech jenom. Takže vezmu si Sales Amount, vezmu si Dim Date, kalendářní rok přetáhnu a na Axis Fields. A aby to bylo lépe porovnatelné, tak ten graf změním jeho typ klasicky v Excelu
change chart type a dám z něj koláč. No, a můžu si zobrazit koláč včetně procentuálního podílu jednotlivých částí. Možná jste někdy něco podobného viděli na nějaké komerční televizi. No, a záměrně jsem vynechal tady tu součást a tu novinku, ty řezy, slicers, protože jak byly reporty na sobě datově nezávislé a graf na kontingenční tabulce, tak ty slicers ty jsou společné pro všechny, co máte na tom stejném listu. Takže vy pomocí těch slicerů můžete řezat, filtrovat jak zaráz graf, tak zaráz tabulku. Takže můžu si tady vybrat kanál prodeje, dim channel, channel name, dám si z něj slicer horizontální. S tím, že potom vidím, že byly to nějaké prodeje přes katalog, online nákupy, přes přeprodejce a v obchodě. No a můžu taky, co pro mě bude zajímavé, zejména tady u té tabulky těch kvót, tak tohle jsou vlastně skutečné prodeje. A můžu přejmenovat. A na vlastní název teda skutečné prodeje, napíšu jenom prodeje. A tady bych to pojmenoval jako kvóty. A vidíte, že teda ten člověk na první pohled, a pokud mám kvótu 12 milionů a prodal jsem 4, že tam asi nebude úplně něco dobře. A to je způsobené zase nějakou navazující dimenzí. A těch 8 milionů záznamů, které jsou totiž tady v té tabulce kvót prodejů, tak jsou ještě rozdělené na jednotlivé části a to jsou scénáře. Dim scénario, mám tady název scénáře a scénáře, přidám z něj další vertikální slicer a zjistíte, že scénario name tak je skutečnost a nějaký rozpočet a předpověď. Takže kdybych to vyfiltroval vlastně jenom na skutečná data, tak už ty čísla budou lépe porovnatelná, kdy jsme ten plán teda splnili a kdy ne. A nezměnil se mě graf, to je tím, že tady ta dimenze scénářů není propojená na tabulku fact sales amount, na ty skutečné prodeje není propojená. Co ale propojené je na obě tabulky, tak jsou ty kanály prodeje. Kdyby jsem to omezil jenom třeba na online prodeje, tak vidíte, že se mě změnil v reálném čase graf a přepnu na resellera, zase graf se změní, ale mění se i ta tabulka. Pokud byste se nějakého toho filtru chtěli zbavit, tak filtr vymažete křížkem v rohu, anebo tady fungují podržím kontrol, vybírám jednotlivé položky. Případně se shiftem všechno. Takže to by bylo k typům těch reportů využití slicers. No a co se tady samo nabízí přímo právě, tak je to porovnání toho, kolik se skutečně prodalo s tím plánem. A pro vytvoření kalkulací nových měřítek, která tam zatím nemáme, tak můžeme využít Data Analysis Expressions a vytvářet nová měřítka, vytvářet nové dopočítávané sloupečky. A to by se mohl se přepnout na záložku Power Pivot. Pokud jsem v té kontingenční tabulce, mám tady tlačítko New Measure a ptá se mě to, do které tabulky chci to nové měřítko dostat. Takže mohl bych to přidat buď to do Fact Sales, anebo Fact Sales Quota. A jak to pojmenuju? Pojmenuju to třeba plnění plánu. Mojem plnění. A můžu napsat vzorec. Ten vzorec, nedají se tam používat klasické Excelové funkce, ale právě Data Analysis Expressions funkce. Nicméně můžete tam mezi nimi najít ekvivalenty, jako je tady třeba v logických funkce if a nějaké funkce ověřovací, ale taky
funkce, které jsou mimo, které se týkají spíš analytických databází, jako je třeba v date and time, parallel period, previous day, previous month a podobně. Funguje tady IntelliSense, takže když začnu psát hranaté závorky, začnou se mi nabízet přímo measures, které chci porovnat, takže já budu porovnávat skutečné prodeje, sum sales amount, a tabulátorem dopíšu a podělím to a sum sales amount kvota. Takže teď mě to vygeneruje nové měřítko, nicméně bude se jednat o strašné desetinné číslo a větší než jedna většinou, pokud jsme přesáhli se skutečnýma prodejema ty kvóty. Takže pokud bych chtěl to měřítko potom zpětně upravit, tak v plnění vyberu si tady to měřítko ve values a zvolím si edit measures a kulatýma závorkama si to tady urámuju. Odečtu od toho jedničku. A v téhle fázi bych ještě nemusel. A nicméně tady zjistíte, že potom, když tam dodám tu minus jedničku, takže Power Pivot a Excel nám automaticky schovávali položky, které neměly odpovídající záznamy předtím. Když to teď mě to tady bude psát i pro roky z dimenzionální tabulky, které vlastně žádné prodeje neměly a neměly ani žádné kvóty. Takže budu zde muset ošetřit nějak chyby a na to mě právě budou sloužit funkce v Data Analysis Expressions. Znovu si zedituju měřítko a vystřihnu si to do schránky. No a funkce ověření chyb, klasický if tady funguje. A logický test, funguje tady funkce is blank. A co musí být blank, aby se mě to nemělo zobrazovat? A tak třeba ty skutečné prodeje, potom nemá smysl od toho tu jedničku odečítat. A pokud by to platilo, že is blank, potom to má vracet prázdnou hodnotu, takže zase IntelliSense zafunguje, nabízí mě to funkci blank, kterou jenom dopíšu. A jako poslední argument, pokud by to prázdná položka nebyla, tak můžu ze schránky a vložit ten poslední výpočet, potvrdím. A mám to odečteno, teď už jenom jak z toho dostat a nějaký rozumný formát a můžu ve Field Settings zvolit number formát a nastavit pro všechny vlastně procenta. S tím, že na tohle se dá potom aplikovat podměnný formát, tak jak ho znáte z Excelu, sadu ikonek a můžu si tam dát semaforky. Když jsme splnili, kde jsme nesplnili plán a můžu si to právě porovnávat třeba s rozpočtem a s předpověďma, forecast. A data se veselé mění. Takže to je jedna ukázka, jak se vlastně dají tady dodělat do počty a nové doplňky přes Data Analysis Expressions. A když bychom se podívali, jak vytvořit nový dopočítávaný sloupec v Power Pivotu, tak můžu to ukázat třeba na fact sales quota. A když bych chtěl zjistit kvóty na jednotlivé položky, mám tady měřítko sales quantity quota, vidíte, že mě ho nevhodně zobrazuje v korunách. Takže jak vůbec nastavuju ty formáty? V okně Power Pivotu můžu vybrat formát, že má být třeba desetina nebo celé číslo. Tady mi zakřičí chybu, že vlastně currency měním na celé číslo, že může dojít ke ztrátě dat, ale ty čísla by tam měly být celá. Takže mi to převede. S tím, že currency tady funguje jako chameleon, takže vidíte momentálně, vidím číslo v korunách, otevřu to na jiném lokálním nastavení, můžu to vidět v eurech. No. A vytvoření dalšího dopočítávaného sloupečku, jen co vidíte už tady, píše finishing,
Můžu se posunout doprava, nový dopočítávaný sloupec, dvojklikem si ho pomenuju. Kvota na položku. To je krok zpátky, psat jedním prstem. Vytvoří mě měřítko a funguje tady zase Data Analysis Expressions vzorec. Který začnu psát normálně rovná se a porovnávám vlastně sales amount quota a budu to dělit sales quantity quota. A pokud teda jsem nezapomněl na tabulátor. Takhle by se dal vytvořit dopočítávaný sloupeček a nefungují tady žádné takové ty worksheetové vzorce, které znáte z Excelu, a jako je A1 plus B1, to tady nefunguje, vždycky je to na úrovni celých sloupců. A s tím, že vzorečky, které používáte právě pro Data Analysis Expressions, tak nemůžete použít v Excelu a vzorečky v Excelu nemůžete použít v Power Pivotu. Takže platí to obousměrně. A takže takhle by se vytvářely výpočty. A já se vrátím do prezentace. A jak můžu spravovat takový Power Pivot sešit? Padla tady otázka už předtím, kde ty data jsou teda fyzicky uložená. Takže ty data jsou fyzicky uložená právě přímo v tom souboru XLSX Open Office formátu. A s tím, že potom ten soubor může teda nabývat takovýchhle velikostí i větších. Takže kde vlastně můžete tady ten soubor otevřít, tak je buď to Excel 2010, a dá se to otevřít i v Excelu 2007, ale nebudete tam mít Power Pivot Window. No a potom dá se ten soubor sdílet na SharePointu, a s tím, že potom se dají ty soubory zase verzovat a existuje i služba Power Pivot for SharePoint, a kterou vám ukazoval Kamil vlastně v té první přednášce, že se k tomu dá přistupovat online z internetového prohlížeče. No, já se nějak pomalu chylím ke konci, jsem úplně nějak nenačasoval. Tak zdroje informací, kdyby vás o tom zajímalo víc, tak určitě web powerpivot.com. Jednak je tam dokumentace, je tam možnost spustit si i virtuální lab www.powerpivot. A jsou tam videa. Aha, spadla Wi-Fi. No, tak mám takový pocit, že mě budete muset věřit, že to tam je. A jsou tam videa, jsou tam hands-on laby, je tam dokumentace, takže to je jeden možný zdroj, kam byste se mohli podívat. Případně web codeplex.com, tam byste mohli najít nějaké cvičné soubory, cvičné databáze, na kterých si to můžete vyzkoušet. Případně nemůžu zapomenout na školení v GoPasu s kódovým označením GOC 341, a Power Pivot teda není jediná položka na seznamu, je tam toho víc, je tam vytváření reportů a procházení analytických kostek a přímo z Excelu. Můžete se podívat na web. Takže to by bylo ode mě jakože takhle k tomu úvodu do Power Pivotu a mě by zajímaly vaše otázky na tohle dané téma. Takže prostor pro diskuzi. Ano. Ty data, oni jsou uložené na těch samostatných listech v rámci té ponuky.
dostane s takým priamo z Excel. Přímo svoje listy. Excel ten má svoje listy a Power Pivot tak obsahuje ty tabulky, ono není to jakože vyložený ekvivalent toho, co vidím jako záložku v Power Pivotu, tak s tím, co vidím v Excelu, ale k těm datům se právě dostanete třeba přes tu kontingenční tabulku nebo přes nějakou jinou formu reportu. S tím, že v Excelu byste vlastně byli omezení, tady otevřu nový list, byli byste omezení tím 1 048 000 řádků, a když to ten Power Pivot, tak tady můžu, co mě vlastně povolí operační paměť a můj systém. Ano, ano. Je to vždycky jeden XLSX soubor, který obsahuje obojí. Je to Power Pivot data, oni jsou tam, tam je konekce i uchovaná na ty zdrojové data, to znamená, ano. Ano, je tady možnost ty data zaktualizovat, buď to na jednotlivém samostatném listu, nebo všechny. Ještě další otázka, ten Power Pivot je jako nějaký plugin do Excelu? Je to add-in do Excelu, který se teda doinstaluje, buď to se dá stáhnout v 32-bitové verzi, nebo v 64-bitové verzi, s tím, že vám to doinstaluje právě tady tu záložku Power Pivot. A připojuje se teda k analytickým službám SQL serveru. Ta R2, tak je tam možnost nainstalovat Power Pivot, který je vlastně zadarmo. Power Pivot instanci. No ale abychom se využívat len tu část napojení na XS, potřebujeme nějakou vůbec server tam mať? Nepotřebujete ho mít určitě na lokálním počítači. Jo, můžete tady tuhle funkcionalitu. A vzhledem k tomu, že máme spoustu času, tak já to můžu odinstalovat a znovu nainstalovat a můžeme se podívat i na instalační proces, jestli to je pro vás zajímavé, takhle třeba. No. Tak se pojďme podívat, schválně. Já to tady schválně uložím. Uložím to, odinstaluju add-in, potom to zkusíme otevřít, zkusíme to procházet a nainstalujeme si add-in. Máme spoustu času, můžeme si to dovolit. Tak, vidíte, že to ukládání, protože těch dat je tam hodně, trvá delší dobu a zavřu. Zavřu Excel, jestli mě nechá. Ty data analysis expressions, které normálně v Excelu nemáte. No, právě možnost, že pokud nemáte SQL server, takže můžete propojit ty data z různých zdrojů do jednoho. Jo, což vlastně Excel jako takový neumožňuje. Je to nerelační zdroj. Takže. A je to pryč. Teď vidíte, že mě narostla zase velikost toho souboru o ty kontingenční tabulky, které jsem tam dodělal. No a zkusím otevřít ten Power Pivot Data XLSX. Už tady nemám teda tu položku s těma slicerama a můžu tady zkusit přidat nějaké měřítko. Tak ne. Bylo by potřeba nainstalovat ten Power Pivot. Můžu to procházet. A z 2000 taky nefunguje.
Takže bez toho Power Pivotu si to můžete otevřít akorát pro čtení, pro náhled. A já to tady zase zavřu a znova to otevřu. A teda respektive znova to nainstaluju. Aby jsme se podívali na ten instalační proces. Souhlasím s podmínkama, které jsem si pečlivě přečetl. A Power Pivot pro Excel si nainstaluje všechny potřebné prvky sám. Chcete jenom ten výstup, tak je možné tam potom třeba udělat z toho akorát PDF-ko, že by tam byla vidět jenom ta grafika. A případně 2010 Office, tak tam dají se vytvářet screenshoty, pokud by se to lezlo na jednu obrazovku. Takže můžete poslat. Samotný list zase. Můžeme to zkusit, moc tomu nefandím, ale jakože by to šlo. A poslat jenom samostatný list. A můžete překopírovat ty data přes schránku do nového souboru a jenom jako hodnoty a potom poslat tady tohle, tento výstup, určitě. Mohli bychom se na to podívat. A už se mi rozběhla Bifina, takže ukážu vám ten web, zatímco se to bude instalovat. Powerpivot.com, vidíte, že tady teda máte položky pro zkouknutí nějakých videí, dema a vyzkoušení si i hands-on labu. Nevím, jestli můžu mít tu odvahu zkusit to tady přes zdejší Wi-Fi, to asi raději ne. V každém případě na záložce download, tak jsou tady prerekvizity. Office Professional Plus 2010, alespoň trial, Power Pivot pro Excel 32-bitový, 64-bitový a nároky na operační paměť 1 GB, XP, Service Pack 3, Visty, Windows 7, .NET Framework 3.5. A jsou tady i nároky pro SharePointovou verzi. A jakože Power Pivot jako takový tak není, ale Excel jako takový. Musíte mít licenci. A licenci na Office, ale to bych spíš vás odkázal tady na licenčního experta, Kamila Juříka, nevíš náhodou. Je to tak. To doplněk do Excelu, takže musíte mít platnou licenci pro Office. A potom by to teda mělo být všechno licenčně snad správně, že? Tak a teďka otevřu ten Excel. Takže ty formy toho exportu. A zase načítá, protože než to načte do operační paměti, jak mu to chvíli trvá. No, určitě tady existuje zabezpečení na úrovni toho Excelu jako takového, takže můžete potom zabezpečit ten sešit Power Pivotový a zamknout ten, nastavit na něj heslo, buď to pro úpravy, nebo nastavit heslo a třeba jenom pro čtení, aby vůbec ten soubor otevřel. A když tady ještě otevřu teda Power Pivot window, tak tady nic jako security nikde samostatně nevidím v každém případě, ale můžete to zabezpečit na úrovni
a toho podkladového databázového stroje. Pokud byste načítali data z SQL serveru, tak můžete to zabezpečit na SQL serveru a nemusíte to potom řešit v Power Pivotu, což by bylo asi efektivnější. Takže co jsme to chtěli se tady podívat vlastně teďka, jo, ten export, že? Takže přes file a save a send, send using email, to by vás asi někdo vám poděkoval, kdybyste mu posílali 400 megový Excel, ale je možné z toho teda vygenerovat PDF, XPS dokument, pokud by to měl ten člověk mít třeba jenom pro čtení. A potom by tady měla být možnost, a když si skopíruju ty data a na listu, vložím je jinam. Takže to jsem toho vybral možná trošku víc, než bylo potřeba. A zkusím skopírovat celý list. Takže v téhle chvíli, jak jste viděli na tom okénku, je konci natáhne i ty podkladové data. Takže asi pro to čtení, tak bych jenom to vytiskl do nějakého PDFka. A případně, tak ještě, co jste se ptali na to zabezpečení, jak mě napadlo, že to můžete právě nazdílet na SharePointu a zabezpečit to na úrovni toho SharePointu, co kdo může dělat a nemůže dělat. Tak buď to se dá otvírat ten soubor přímo ze SharePointu, anebo se dá otvírat takto v Excelu. A s tím, že pokud by to tam bylo jenom nazdílené jako dokument, který by si ten člověk mohl uložit na svůj desktop, upravovat tam, tak mu stačí ten pro Excel. Pokud by chtěl přistupovat přímo k Power Pivotu z SharePointu, tak by musel mít nainstalovaný Power Pivot for SharePoint. A to tady máme a zase. Tady už je teda vyžadován pro Power Pivot for SharePoint ten SQL Server 2008R2. SharePoint, trial verze, konfigurace. No a nezanedbatelná věc, teda pokud byste se chtěli podívat, tak Power Pivot Help File, tak je dokumentace vlastně k tomu Power Pivotu a dá se k tomu přistupovat a z tohoto webu. A pokud byste si chtěli něco vyzkoušet, tak druhý web, který vám můžu doporučit, tak je Codeplex. A možná jste ho už někde viděli a na nějakém jiném školení a tam se dají najít Power Pivot a sample data. Takže se tam můžete dostat tady k těm dotazům a případně nějakým accessovým databázím, na kterých si můžete zkoušet. A Power Pivot sample data má ten soubor asi 90 MB, takže to si můžete stáhnout. A případně, pokud si jenom z webu Power Pivot stáhnete ten help file, tak tam máte odkazy přímo na Codeplex. Takže napadnou vás ještě nějaké otázky? No. A kde se vám budou zobrazovat jediný rozdíl? Jestli se budou zobrazovat nahoře, nebo v levém sloupečku? A s tím, že... je to filtr s tím, že ten filtr, když máte těch reportů víc, a tak je společný, když tam mám kontingenční tabulku nebo případně čtyři grafy, tak těma slicerama můžete filtrovat ty čtyři grafy za ráz. A že to nemusíte dělat po jednom. Takže... A nějak mi to zatuhává. To by nebyla žádná show, kdyby prezentátorovi všechno fungovalo, že? Tak, a tady a přidával jsem ty slicery 2. A
se musí načíst. Tak vlastně, jak jste se ptal, to vertikální, horizontální, tak to je jenom umístění nahoře a v levém sloupečku. Ještě vás napadne něco? Z oblasti těch adinů, já vím, že minulý rok nebo roky zpátky tam, že jste tam na prezentaci dospěšili třeba ty detailníkové adiny. Zatím není pro 20. Pro 2010, co jsem se na to díval zhruba před měsícem, tak 2010 data miningový adin ještě nebyl dostupný. Nicméně, možná je to jenom otázka času. Funguje data miningový add-in do Excelu pro Excel 2007 a pro Visio 2007. Takže tam je to k dispozici, pro 2010 jsem ho zatím, jak říkám, neviděl. Ještě něco? Takže pokud ne, tak jak paní ředitelka tady zmiňovala ráno, tak máme pro vás tady takový volnočasový program a jedno z toho máme tady pro vás takovou zájmovou hru, jmenuje se to orientační běh na oběd. S tím, že oběd je zařízen pro 20 nejrychlejších, buďte rychlejší než skupina ze spodního přednáškového sálu, samozřejmě dělám si legraci. Takže vám děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek konference. A tímto považuji sešnu za ukončenou. Díky.